vy, pane, nemůžete ven. Zaklíněný medvěd ve velké tísni, jedním slovem nepohyblivý. Je zřejmé, že tato situace si vyžaduje odborníka. Někdo si přeje odborníka na vyhrabávání? Já nejsem sice v knize, ale jsem vám k službám. Sisel jméno mé, jaký máte problém? Ano, ano. Zdá se, že vchod do Králíkova obytí je neprůchodný. Abych to upřesnil, ucpaný. A vy ho chcete vyhrabat? Přesně tak. A víte, příteli, ten vchod je tady. První, co se musí udělat, je zbavit se toho medvěda a ten kazí celý plán. Hrom do toho, to on je ten plán. Vyhrabání bude těžké, možná, že zasáhneme základy. Bude to riskantní, velká práce, tak 2-3 dny. 3 dny? Jak to bude s obědy? Žádný problém, na obědy jdu vždycky domů. Pak mi zaplatíte. A kolik to bude stát? Práce za hodinu mzdu plus materiál přes časy plus 10%. Jaký je váš odhad? Ne, žádný odhad. Je to příliš riskantní. Odpálíme to? Dobrý nápad, použijeme dynamit, ušetříme čas. Jaký náklad? Nálož asi 7 kousků dynamitu. Ale ne, myslím výdaje, náklady v penězích. Žádné takové, žádné účty, chci peníze na dlaň. Jistě, ale mohu se domnívat. Nemůžu se tady flákat celý den, udělejte plán. Až to bude, dejte mi vědět, máte moji vizitku, nejsem v seznamu. U všech čertů on odešel. Konec konců, on není ani v knížce.